Zarianka dnes ve Velké Chuchli absolvovala poslední větší práci před odletem do Saúdské Arábie, kde absolvuje dostih v rámci Saudi Cupu. Takže jak se vůbec tato myšlenka zrodila? Tak myšlenka se zrodila díky kolegovi, které oslovil Ingrid z Anglie, pan Andrián. A prostě bylo takový, že ano nebo ne. My jsme pak tlačili, ať běží Subway, ten Srb byl víc připravovaný na tu Dubaj, ale oni chtěli koně z východního bloku, který tady běhal v Praze, což on neběhal, takže vybrali Zariánku a my jsme prvně mysleli, že to je jenom takový, jenom že ano nebo ne, ale pak přišla pozvánka a muselo se to začít brát vážně a tak uvidíme, jak to bude. No. Takže definitivní rozhodnutí padlo? Padlo pak definitivní rozhodnutí po domluvě s majitelem, že proč to neskusit a že taková šance se nenaskytá pro české trenéry jen tak, tak jsme rozhodli, že pojedeme. Jak probíhala příprava v podmínkách, které zrovna v tuhle chvíli nejsou úplně jednoduché? Podmínky jsou katastrofální pro takovej dostih, protože když si uvědomím, jak ty koně v cizině mají možnost trénovat a všechno, ale myslím, že jsme to nějak přizpůsobili. Naštěstí jsme měli do sněhu, že se dalo u nás pracovat. Kobyla jezdila párkrát do Prahy na nějaké práce. Dneska to bylo nejhorší na tu práci, ale tak nějak to zvládla. Vypadá tady, že chodí v klidu, tak teď už jenom odletět a těšit se. A podle toho, jak to dopadne, tak uvidíme. A jak bude probíhat vlastně ta logistika přesunu do Saúdské Arábie? Tak Bráchové, Radek a René by měli odletět v sobotu, protože musí být tam dřív než Kobyla, aby ho tam vyzvedli a připravili všechno, takže ty odlítají v sobotu 14:30 z Prahy přes Dubaj a pak do Saúdské Arábie a Kobyla poletí v neděli večer, ve 20:25 by měla odlítat a tu bude převážet pan Jalový Lokotrans, Harry Petrlík, kterýmu já dám nějakého člověka, odvezou tam na letiště. V jaký se jeví formě, jestli se to vůbec takhle nějak dá posoudit z těch zimních prací? Ono je to strašně těžké. Jako. Ona měla poslední start strašně nepříjemné, protože k nám odložilo auto 20 km před Lomšám, takže když jsme vyložili, tak za 40 minut startovala grupu 1, tak těžký dostih a už toho měla dost, protože stála na dálnici mezi kamionama a byla nervní, takže to se nedá soudit, ale zase na jednu stranu to byla grupa 1 a vyhrála Kobyla, která byla před ní 17 let, pak Breeders' Cup, že jo? Takže já si z toho hlavu nedělám, ale myslím si, že jako nesmysl pomýšlet na nějaké umístění, prostě se jede to vyzkoušet a zažít a když přijde příležitost někam jinam, tak už víme co, kde, jak a papíry a budeme na to víc připraveni než teď. Jasně, takže soupeře jste nějak asi hluboce nestudoval, nebo... Soupeře jsme jenom tak prohlídli, ale ani to nějak moc neznáme. Spíš to bude zajímavé, všechno okolo, jako, co nám píšou. Ale těším se i na ten velký dostih, o těch 20 milionů dolarů, je to největší dostih, takže člověk si tam chce podívat, těším se, že tam uvidím, jestli bude ten Ricardon, ten nejlepší jockey, který má nejvíc vítězství, že ho uvidím, jo. A určitě tam budou i nějaké hvězdy, takže bude to velice zajímavý. Takže by to asi měl být zážitek i pro Ingrid, která by měla být v sedle Zariánky? Tak určitě by to měl být zážitek pro ní. Já jsem volil, protože Radek tuhle váhu neuváží, tak jsem volil hnedka Ingrid. Ptal jsem se na to majitele, majitel okamžitě souhlasil, že ano. Proč bych tam posazoval zase někoho jiného, zaprvé nikoho neznám a ona ji zná a prostě pro mě udělala za životelých věcí, tak prostě nějaká ta odměna musí být. A u takovýhleho dostihu asi servis ze strany pořadatelů nadstandardní? Určitě všechno nadstandardní a vlastně všechno i ta Ingrid vyřizuje, takže já s tím nemám žádnou starost a ani mě, já bych si jako s tím neporadil, takže očekávám, že to bude něco super. Tak jo, tak ať se to podaří, hodně štěstí. Děkujeme.